Nazdar lidi, vítám vás u další hororové hry, je to Amnézie. Určitě hodně lidí to zná, je to nejvirálnější natáčená hra na YouTube. A já jsem se rozhodl, že ji natočím. Už jsem si nějaké 2-3 mapky projel. Je to dobrá hra, takže doporučuji si tuto hru koupit nebo stáhnout. A my se podíváme na nějakou custom story. Mám tady 3. Dark Room, House of Creep a The Small Horse. Asi beru tu nejkratší, The Small Horse, protože už mám projetou. Aby si znám úplně na spaměť. Já vám ty texty překladat nebudu, takže až bude prostě nějaký papírek, tak si to můžete sami přeložit. Small Horse, Prologue. Taková dramatická hudba nám tady hraje. My little ponies! Moře! Loď! Ahoj, loď, kam to pluješ? Tady námořní. Tady kapitán posádky. Právě směřujeme k ostrovu zapomenuté duše. Tak si tady tu ukázku tak pěkně vychutnejte. Pokud by takové mapy do Amnézie byly častěji, tak se toho ani člověk nebojí, že? Ale jsou i mapy, které jsou až tak hororové, že jste vůbec rádi, že u toho monitoru prostě žijete. Tak, už jsem tady načítá hra, takže za pár okamžiků už bychom mohli začít hrát. Že mi tam dobře slyšíte. Asi to nechám nastalo, že budou prostě hry vycházet v hádečku. Co ty tady chceš? Go on či Vigum. Tell us what happened. Co ty chceš být? Dobré, jdeme dále. Nechci to dneska moc zdržovat, chci to rychle natočit. Ahoj kombo. Co ty tady čumíš na mě? Jo, dobré no. Nádherná poušť, samé kopečky. Tady je nějaká díra, tak tam asi půjdem. A poník, poníček je tady. Skvělá textura ohně. Ne, plamene. Ani plamene, kouře. Tady se nějak nehýbe. Co ty tady? A prosím tě, tatínku, neber mě. Držu bo. Tak, a teď tady budeme do té díry. A... Co se asi dělá v dírách? No, nebudu to tady radši ani říkat. Já se vám hodně omlouvám, že dlouho nebylo žádné video, ale to bylo tím, že ty videa nebudou vycházet nějak pravidelně nebo nějak často. A... Jaká... Taková hudba, dveře, jdu otevřít, co máme tady, užijeme toho poníka, a je otevřeno, dobrý, tak zase zavřem, jen někdo, tady, wow, jsou lahvičky, tak co tu máme, Laudanium, vektvar zeleného rozumu a další vektvar zeleného rozumu. Dobrý, tady. Tady nic. Tady jsou nějaké dýně. Nic zajímavého. Tady se asi koupou, když žádná voda tady není. Wow, tady je další, to bude asi... Ano, přesně tak. A to je tady. Oh, takové velké. Ty vole. Haló. Tak, to jsem trochu ty nedal pozor, tak jsem se toho lekl, když jsem to očekával. Apple. Aha. Nic. Tady. Oh, McDonald! Kat, můžeš to vzít? A... Necem. Další. Hranolky. Počkej. Můžem skákat? Můžem. Oh, já jsem na stole. A... Nechcem. Dáme si křídlko. Ovno. Nic tady. Prak. Vím.
To radši zahodím. A hranolky. Tak co, daj si hranolky? Daj si hranolky. Nedáš? Tak nic. Co vy tady děláte? Tady to vidí. Je to někdo? Tak vám to nechám. Tak, můžeme jít dál. Tady ty dveře budou určitě zamčené. Aha, to se ani nedá. Need apple. Aha, potřebujeme nějaký jabko, ale jeho mám sem. Tady jsou samé dýně, lahvičky a mezi nimi jsou i naše lahvičky. Ano, lektvar to rozumím, ten ještě budeme určitě potřebovat. Tady máme další lahvičku. Laudanium a... Tady máme... Tohle může mít asi. Taká vegeta. Vypadá to jak xylofon, ale určitě to není xylofon. A co, dáte si to někdo? Počkej, tady je něco... Ty hranolky. Vole! It's over 9000! What 9000? There's no way that can be right! Aha. Tam dá se to jablko. Uvidíme. A trochu jsem se lekl teda, no. To je fakt. Je tady to jablko. Fuj. To je musí být. Fuj, to je hnusný. Už tam nežerem. Padni. Tak, ty se skutalíš a půjdu taky za tebou. A tím asi máme ty dveře rozhrané. Rychtý. Ajajajajaj. Co? Asi nějak špatně, co? Aha, zvedej se ty, Lemro. Vstávej. Náš. Tak, počkat, no, jsme po... No, nejsme v pořádku. No, není trošičku uší. Na to... Ne, tak. No, to, proč jsem tolik zrovna zbytečně? Dvě lahvičky. Jej. Tak. Načítám. Tak to načítej. Dělej. To je nějaká hlava. On to vydává zvuky, já se toho bojím. To vypadá, že mě nevěřečně. Se bojím. Počkej. Táhni! Aha, mi to nic neudělalo. Dobře, já budu takový... Pufkač. Ajajajaj. Klíč, rychle, proklíč. Voldemor, neser mě. Proklíč. Pojď. Jetlge, co to je? Počkej. To nemyslíš vážně. Voldemor, počkej. Klíč. Ty vole, neza mnou, on to je debil, Ty vole. No zavři ty dveře aspoň. Ty vole. Tak to byl hnus. Tak nic horšího nemohlo být. Dveře. Otevřít dveře. Nejdu otevřít, sakra. Tyhle, jdu otevřít? Jo, já nemám nic. Křesadla. A tady nic není. A já co, pěkně to aspoň hraje. Halo? Je tu někdo? Rytíř. Výborně. Tady nějaké si. Nějaké noty. My name was Gulliver Journey. Tak si to můžete pěkně přečíst. Tady máme klíč. Halo. Co je? Ahoj. Jež to je zase ta hlava. Ani náhodou. Ahoj. Sedna to, počkej. Ojojojojoj. Zase se něco děje. Ale zase se něco děje. Není dobrý. Vem ten klíč. Dělej! Ježišmarja. No, myslel jsem, že to teda až tak hororové nebude, ale je to horší, než jsem si myslel. Takže dveře. Co tady bude? My name is Oli LP, and I suddenly found the house.
Was bist du denn für ein super erotischer Kerl? Ah, mluvíš německy. Moment, ich kenne dich doch irgendwoher. Ja, ich wohne in Berlin. Und warum bist du überhaupt nackt? Oh. What the fuck? Hier ist noch eine Kiste. Yeah, Krabička. Tschüss. Big upgrade. Au, oh, tschüss. Kam jdeš, počkej. Aha, tam už nic není. Dobře, tak jdeme dál asi. Wow, tady nic. A oh, to ty vole, co to je? To je? Co to je za magura? A počkej, mi nějak blbě. Tak si zas něco dáme, my si tady na srdce. Cítíš se dobře, na hlavu. V pořádku. Jdeme. Aj. Ne. Počkej, dobře. Tyhle, to je tak blbá mapa. Svět Minecraftu? Ne. Jež? No? Vypadá to jak Minecraft. Tady je lampy. Tady je poník. Co to je? To je nějaký shooter. Je to. Máme shooter. Kde jsi? Poníku. Tady seš. Pojď tam. Počkej, kde seš? Poníku. Poníčku. Tu seš. Tak pojď tatínkovi. Chceš pusinku? Chceš dostat pusinku? Pojď sem. Lampa. Jdeme. Tu seš. Já se netrefil. To jako mám jako trefit? Asi jo. A pak máme krabici, tak asi skoro to je krabice, nebo co, ne? Už to byla nějaká doba, asi to nebo. Poníku, počkej na mě, já se tě jenom chci tady takhle chytit. Poníku. Hoď ho, levou už. Můj charakter je nějaký divný. Já se netrefím do něho. Hej, tak to je... Co je, ještě nemám? Myslím, že už ho mám. Vem to. Na. Ty vole. Hej, to není možný. Hej, když to asi možná přestříhnu. Možná. Ne. No tak. Kolikrát to mám do toho blbého poníka. Kde seš? Pojď sem. Ty vole, to není možné. Poníku. Ty vole, to není možné. Já to prostřihnu. A už se mi to konečně podařilo asi za takových 15 minut. Tak, nebreč. Neboj, já jsem ti nic neudělal. Poníčko, neplákej. A tady máš kulu, já si zahraju. Ne, já spěchu mi požít tu krabici. Neřví! To je konec. To je konec. Tak to je fajn, tak jsme to dali. Takže já jsem teda spokojený. Tak dobrý. Takže vážení diváci, pokud se vám toto videjko líbilo, zanechte like, něco mi napište do komentářů a můžete mi tady dát i odběr pro další takováhle videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau!